vás poseru. Dnes po třech letech. Takže si ho předí. Užij si svých 5 minut slávy. Tak já to prvně šmiknu míň. Já to chápu, co myslíš, ale já ti to prvně šmiknu míň, aby to potom mohla dostřívat. Když mě brali za vojáka, stříhali mě do hola. Já vypadal jsem jako blbec, jak i všichni do pola. Tak já už jsem po kadeřnickém zákroku a jsem velmi s tímhle účesem spokojena. Jsem taky velmi spokojena. Já jsem taky velmi spokojený. Zavřeli mě do kasáre, začali mě učit, já mám správný voják píti a svou se mi chrání. Klidně kůř, nám to nevadí. Je, počkej. Ale rozvíjej se poupátku, nejkrásnější z květů. Na pokoji po večeráce, já vzpomněl jsem si na svou mílou, krásně jsem si zahulil. Už teď je to výrazně lepší než předtím. To je jak psí exkrement, to bych zvětšnila. Já jsem ti zakázala detaily. To je nová moderní verze Klimazonu. Měl jsem zrovna zápal plic, po chodbě furt někdo chodil, tak nebylo z toho nic. No já si to musím vyfotit ještě, protože to je fakt novec. Major nosí velkou hvězdu, před branou ho potkala. On řekl jí, že má zrovna volný kvartír, tak se zbalit nechala. Co je komu do vojáka, když ho holka zradila? Naschledanou, pane Fráňo Šrámku, písnička už skončila. Lá, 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 jak pak se vám líbila? Lá, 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 no nic moc extra nebyla.